Prosím tě, ty jsi nějaký vospalý, teď máme začínat. Hele, přeladil jsem doma televizi a z ničeho nic se mi tam objevily nějaký nový programy. A celou noc jsem se snažil přijít na to, jak si je pustit. Hele, to není jenom tak. Doteďka jsem měl na televizi přes anténu jenom nějaký obyčejný kanály a to ještě v nic moc kvalitě. A najednou koukám a mám tam nový sportovní, filmový, dokumentární a taky takový ty, chápeš, takový ty. Ne, to teda nechci chápat. A je to nějaký zakódovaný, takže to stejně nejde pustit. Ale jde, pokud bydlíš v Praze a okolí, tak si stačí pořídit službu Anténa Plus od Skylinku, je to. Skylink dělá i do antény, jo? No to si piš, stačí si koupit tenhle modul na jejich stránkách a strčit. Kam? He? Kam asi, do televize, ne? No a máš všechny nový programy hned přístupný, bez jakýkoliv instalace. A to je zase na nějakou smlouvu, veď. Hele, já už to nechci. Víš, kolik já už toho platím? Nevíš, protože já to taky nevím. Já už si to smlouva není potřeba, buď ticha, je to předplatný, takže platíš jenom, když koukáš, když nekoukáš, tak neplatíš. Takže když koukám na tebe, tak neplatím? No tak mě máš teda zadarmo, ale platíš jenom, když koukáš na televizi. Hele, to je dobrý. Koukám, platím, nekoukám, neplatím. Zatím. Koukám, platím. Nekoukám, neplatí. Zaplatí.